Hele, na to zas nemáš, jestli je tohle tvoje, tak možná. To bylo on. Takže proč jsem tady? Jsem tady proto, že vy potřebujete nějakým způsobem pochopit některé věci, které se týkají řízení motorového vozidla, tak se to říká forenzně, že motorové vozidlo. No, je na hovno, protože tam smrát a nic nevidíš kolem, ale strašně se na tom děláme. No a potom... Když jsou Vánoce, tak je pohoda. Když jsou Vánoce, tak je pohoda. Když jsou Vánoce, tak je pohoda. Tak je pohoda. A proč bych měla dostat dárek od Santy? Je tlustej a spocenej a vozej ho nějaký jeleni. A taky chodí komínem a pak je jak prase. Proto nechci dostat dárek od Santy. A je to jen!